Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u našeho 32. partu na hru Batman Arkham Asylum. Minule jsme skončili tady v těchto stokách a máme za úkol se dostat do Krokova doupěte. Minule jsme skončili tím, že jsme u 76. ještě 74 metrů, abychom se tam dostali. Musíme potichu, aby nás nedetekoval. A já se musím utíkat, co? Jak se utíká? Aha, ne, shiftem. To je asi špatně, co? Měj svůj betrank připravený na útok Killer Croka. Aha. Já jsem myslel, že máme utéct, ono by to asi mu ani nešlo utéct. Tak toto začíná pěkně teda, ale já se vezmu dvojitej. Jo. Aha, nesmím utíkat. Tak pojď. Haha. Tak a teď nevím, jestli mám utíkat furt nebo jít takhle zase potichu. Asi jako potichu půjdeme. Tak a teď kudy? Je to nevede nikam, takže asi tamhle pochopitelně, že jo? A nebo tudy? Že bychom to takhle pěkně přelezli. Tak asi jo. Ale já se podívám ještě tady. Sakra, já se... Slyší teď, že jo? Zalez. Chácha. Protože tady možná bude nějaká trofej, kterou já bych docela rád. Máme běžet, to stejně nemá cenu jít potichu. Aha, má to cenu jít potichu. Dobře, tak už vím, že nemám ani běhat. Ano, už jsme to viděli. Ticho. Takže. V klidu, v pohodě, bez žádných velkých stresů půjdeme rovnou dál tamhle přes... Tu. Jak se to jmenuje, přes tu bránu a nebudu se vůbec nějak zdržovat nikde. Půjdeme hezky takhle. A bude to, doufám. Bude, že tam nějaká trofej, kašlu na to už. Takže, musíme furt rovně, OK. What? Ty tady bylo 9 metrů. Cože? Co je tohle? Tak to nechápu, co to je tohle, jako. Naschromáždit výtrusy. Fuj. These spores don't contain enough of the antivenom mold. I'm going to need to find more. Jo, takhle, ono nám, tamhle ta skumavka musí být plná. Chápu, chápu, takže teď vyběhne odsaď? Ne? Takže teda se musím koukat i po těch zdech teda. Takže já půjdu tudy. To je asi špatně takhle. Teď já půjdu tudy hezky, tak potichu. Zalez. Zalez. Tak, děkuji. Tamhle vidím další. Tak. Tudy hezky přelez, takhle to schodit, potichu opět. Vezmeme další výtrusy. Vem to. Už je to pro mě i docela dlouho, co jsem nenatáčel. Batmana, i když pro vás to ani zas tak dlouho není. Ale pro mě jo. Je, ty jsi mi otevřel dveře, ty jsi hodnej. Se divím, že on taky nespadne do té vody, když si to tady takhle... To. Ale je to, ještě máme 160 metrů, takže oni ty stoky budou docela rozsáhlé. Takže, tady to opět přelezu. Tak. Tudy. Co? Ticho. Jaj, tamhle je. Pán, tak pojď. A ticho tam. Tak, zales. To správně, doufám, že jo. Jo, jdu. Ty, fakt je tady velký. Tudy, že by, tady to vypadá trošku... Že by to tady i něco mohlo být. Kde? Kde je, tamhle.
tak pojď. Nic? Tak jo. Ještě to tam to asi prorazí, co? Já se asi pokaží trefím do toho obojku a tomu uber, nebo toho schodí do té vody, ale tam máme další výtrusy. Chtěl jsem tomu říct sice jinak, ale tak je tady napsáno výtrusy, takže asi to bude pravda. Tak kolik tady toho máme? Už máme více jak půlku. Tak, a teď on to by měl prorazit, že dál nemůžeme, pochopitelně. To máš. Aha. Tak, uklidněte se hezky. A půjdeme dál. Já si myslím, že se máme dostat do toho doupěty, já jsem se to tak špatně pamatuju, že musíme získat nějaké ty výtrusy, než je tudy? Jo. Tak tudy ne, asi tam je to špatně. Aha, ale už jde pán. Tak pojď. Tu máš. Sedím, že mě nevzal sebou teda. Tudy. Asi jo. Tamhle. Už to vidím. Potichu. Co to mě znamená teď? To jako, že nesmím do té vody, nebo co? Je docela divný, on tady má tolik těch výtrusů, ale přitom vezme takové malé množství. Tak. Do té vody můžu nebo nemůžu? Asi ne, co? Takže musíme přijít na to, jak dál. Tak. Ale já už vím, možná, že bychom se to mohli přitáhnout. Ne? Takže bychom se takhle slanili tam na druhou stranu. Ano. Wow, já se lek. Ty tohle mi nedělej, ale tohleto. Aha, chápu. Vůbec nevím, kam mám běžet. Tam ne. Takže asi tudy. Takže moment, to se jako asi vracím, ne? Co děláš? Aha, ale tamhle, pojď. Ty jo, takový slide úplně, ne? Takže jo. Teď se to celé kymácí. A my musíme určitě tudy. Aha, rychle to přelez. A pryč. Ještě mám běžet? Už ne. Wow. Ty jo, to je akční tady úplně. A já musím tudy, OK. A tamhle a Sandu. Já už to vidím, takže tamhle musíme. Protože po nás zase nevyskočí tady. Jo? Tak pojď, tu máš. Stačí ti to, jo. Neběhat, já už jsem chtěl běžet. To by bylo velice nemilé, kdyby jsme běželi. Tak. Doufám, že už je to poslední část tohleto. Ne, tak ještě jednu určitě budeme muset získat, tak na to koukám. Aha. Oracle, I'm getting out of here. What about Croc? He won't be a problem. Aha, tak to máme hotové. Ježíš Maria, nech mě vejít. Dostan se z Killer Krokova doupěte. Tak tamhle ne. A můžu běžet? Radši ne, hele. Radši zase půjdeme s... Jaj! Steltovým způsobem. Tak, takhle. OK. Tyjo, 400 metrů, to je docela daleko. No, ještě bych si je pamatoval, kudy jsem přišel, ale tak ono se asi držet jenom těch toho ukazatele tam toho, kolik nám chybí. Ježiš, už zase, tak pojď, tady máš boomerangy.
Já se tady slaním tamhle. Aha, ježiš, pryč, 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 pryč. Tak, potichu. A tudy. Jo. Říkáš, že se nemůžu porazit nějakou přímou cestu. Aniž bych to musel tady takhle obcházet. Všechno, tamhle, pojď. Tak. Tudy? Asi jo. Ježíš, já se běžet. Ne, rychlý boomerang, ten nepotřebuju. Tak, takhle hezky. No už jen 280 metrů, to už není tak daleko. Tak teď se tady určitě někde objeví, protože tady je takové velké zrovna, kde by to fakt šlo. Měl se snad snídat, jako já před chvílí. Tak, tamhle. A tudy určitě. Ne, tak tudy ne. Takže tudy. Jo, tudy. A utíkáme, utíkáme, utíkáme. Doufám, že správně. Asi jo. Potichu. Jo, tady. Jo, test of Montu, tady to přece prorazil. Už vím. Tak pojď, no. Zase zalez hezky do vody, kde jsi zvyklý být. Tak, tudy a už jsme skoro venku. Super. Ticho. Taky když byl takový blbej pohled té kamery, tak jak jsem mohl utíkat, no. Tak, tady by mě zajímalo, jo, tady jsme. OK, takže kudy musím? Tudy? Jo, tudy. Zde se musím připravit, že budeme běžet. A budeme běžet opačně. Doufám teda. Jo. Tady ty pohledy nesnáším přímo, že musím běžet invertovaným ovládáním. Ježiš, já nic nevidím. No tak se zničí všechny platformy, které tady máš, no tak to můj problém není, že jo, já už se sem asi v životě nevrátím. Ale jako Batman mohl bych trošku pospíšit. Aha, já furt musím běžet. Dobře, OK. Chacha. A další achievement, Crocodile Tears. Super, a dokonce 50 bodů. Vrát se do Bat jeskyně a vytvoř antititánskou sloučeninu. To máme tady. To není zas tak daleko, takže my musíme v tom případě doprava. Tudy, že budeme asi pokračovat. Tam se slaním. No, slaním ne vlastně, slaňuji se dolů, takže... Prostě použiju tohle sto, ale zuby, OK, nebo protézy. Ale budeme mít další level, nebo další rozšíření za chviličku. Škoda, já jsem myslel, že to teď bude. Jo, tak jo, OK. Tak co pak tady máme? Máme tady něco? Trojitý, jo, tak to si dám určitě. Abychom to měli trojité. Vybrat předmět cíl hodit. Jo, takhle. Jasný. Já to nevyzkouším. Jo, chápu. Takže, já půjdu s tímto teda. Tady to projdeme. Stará kanalizace. Jdu správně, že jo. Jo, takže máte musím takhle rovně a doprava. Dobře. Takže tudy. A tady by se mělo někudy jít doprava. Nebo ne? Ne, já jdu v obráceně. Ano, můj orientační smysl i takhle v těchto jednoduchých budovách je velmi obtížný. Tak. Ke stěně.
says he's getting his toys from somewhere. Makes sense, I guess. Down here is hidden good, so keep looking. The boss isn't happy, and I don't want to be the one to piss him off. Yeah, good point. Aha, už asi pánové o mě ví, co? Ještě bych věděl zase, jak se to ovládá, a už si to nepamatuju. Wow. Tyjo, jak s ním úplně hodil. Ale kritický zásah 10, no ale on je taky stihl bouchnout. Škoda. Nech tu trubku. Shift a takhle. Jo, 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 chápu. Jo, tak ty chceš po mně hodit tamto. Ne, nech mě bejt. Ty jsi ošklivý pán. Ty jsi po mně chtěl hodit nějakou televizi, nebo co to bylo? Tak to ne. To nezní pěkně. Ale, ale... It's okay. I've got the mold samples. I'm heading to the bat cave to mix up the antidote. Good. I tell you to hurry, but I'm sure you know what you're doing. Contact me in the cave if you need anything. Okay, ale tamhle vidím trofej, která je lehce dosažitelná, takže my si ji vezmem. Tak, hezky se pusť. Tudy vylezeme. No správně, že ona ani jiná cesta není, ale koukám, že už to není zase tak moc daleko. Ale tady by to pro dnešek stačilo. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám tento pár aspoň trochu líbil. No a budu se na vás těšit buď zde u Batmana, anebo u jakéhokoliv jiného let's playe a ahoj.